Potřebujete cestovat během léta do centra Prahy, a to vlakem? Tak to budete muset každopádně cestovat s menší časovou rezervou. Od známého Negrelliho viaduktu až po samotné Masarykovo nádraží totiž právě probíhá jak výměna železničního svršku, tak rekonstrukce trakčního vedení. Z Kralup přímo na Masaryčku se začne opět jezdit od 1. září. V současnosti již platí letní výlukový jízdní řád, který v případě zakoupení jízdenky až na Masarykovo nádraží umožňuje bez formalit pokračovat zejména metrem až přímo do centra Prahy. Ze stanice Praha Holešovice mohou cestující použít vlakovou jízdenku na cestu metrem C do stanic Florence nebo hlavní nádraží. Na Florenci mohou také případně bez formalit přestoupit na trasu metra B a dojet do stanice Náměstí Republiky, jejíž jeden výstup ústí přímo na Masarykovo nádraží. Výše uvedená spojení lze použít i v opačném směru. Cestující se však vždy musí prokázat již předem zakoupenou zpáteční jízdenkou Českých drah. Podrobné informace získáte i na telefonu Českých drah 840 112 113.